Down the years, it's been a ride. And now I'm sorry, I'm all that's not in tonight. And on, as we go, we seem to fight. But baby, that's just the way we love. And only in the dark do we see our sunlight. Home is where we were, home is where we want to be. And yes, we don't have time to say goodbye. And this ain't the last time. Now this time before we go, raise your hands, raise a toast. Time is something special, just like love before it starts to snow. It's crazy how the years have gone. Memories are the drug we're on. But darling, just remember that there's never a goodbye. Fingers falling, there's never a goodbye. Tak krásné dobré ráno, dneska je teda sobota, já vás vítám u nového jednodenního vlogu. A já vám v dnešním vlogu ukážu, jak tady z toho dělníka špinavého, spoceného ze sebe udělám, berte mě s nadsázkou, modelku, protože dneska jdeme s Marou na festival, který je tady teda v Křelově, je to kousek od Olomouce, a pořádají ho můj kamarád s bráchou, mé kamarádky a prostě lidi, kteří znám. Takže jdeme dneska na festival a ještě předtím jsme teda teď na stavbě ráno a jdeme tady něco prostě dělat, kopat zase nějaký asi základy nebo cosi a budu totálně špinavá a všechno, takže pak vám ukážu, jak z takového, jak jsem říkala, dělníka špinavky tady na stavbě ze sebe udělám normálního člověka. Tady se na mě koukají a smějou se mi. Jedna hromada, druhá hromada, třetí hromada, čtvrtá hromada, pátá hromada, pokračujem. Šestá hromada, sedmá hromada, osmá hromada, hromada kýblu, hromada betonu, hromada cihel, hromada všeho. Tak je teda 13:48. A my jsme teď přijeli z domu a mě prosím napuchlo jedno oko a udělali se mi tady nějaký pupinky a nebudu vám ukazovat ten bordel za sebou, teď to tady vidím. No a jdu za sebou něco udělat, protože festival začal před hodinou a 3:15. Začínal teda ve 12 a my tam jdeme tak na cca 6:30. A ještě předtím si chci teda umýt vlasy, chci si s nima něco udělat, chci se namalovat, chci namalovat Marovu ségru, která jde s náma nejspíš. Potřebujeme dojet ještě do Šantovky pro nějaký věci, chci si koupit silonky, aby mi nebyla zima, protože budu mít teda šaty na sobě a jenom koženkovou bundičku, takže si potom dám ještě silonky a ukážu vám teda potom, co budu mít i na sobě a musím to ještě uklidit, doprala nám pračka, takže toho strašně moc musím ještě dneska udělat. No a hlavně jako přednost má udělat něco se mnou, protože takhle bych tam teda fakt nechtěla jít, takže já první, co jdu, tak si jdu umýt vlasy a celkově se jdu umýt, protože jsem celá od bahna a od špíny a prostě fuj, dělník, jdu se sebou něco teda udělat. We'll be right back.
Tak hned na to jsem teda úplně zapomněla natáčet, protože jsme začali totálně nestíhat a já jsem musela ještě malovat Marovou ségru a no prostě nestíhala jsem, takže jsem si udělala vlasy a teď vidím, že jsem tady nějaká červená, nevadí. Převlíkla jsem se, musela jsem si ještě teda umýt boty, protože byly špinavý a mám bílý tenisky. A mám na sobě teda šaty, které jste viděli v holu ze Zafulu. Ale říkala jsem vám, že nemůžu vůbec používat, protože jsou strašně krátký. Každopádně jsem si vymyslela to tak, že jsem si koupila kraťásky a mám je pod tím, takže to vypadá super. Já vám to ještě natočím teď za chvilku, ať vidíte, jak vypadám, co mám všechno na sobě. Jsem teda už namalovaná, nachystaná a myslím, že to vypadá dobře. Mám tady tyhle náušnice, které jsou takový jakože skleněný a jsou super v tom, že za prvé stály 19 korun v gateu a za druhé jsou to teda náušnice, které nejsou zapíchlý vevnitř ucha, ale jsou jenom jakoby nacvaklý na to ucho, takže když mi je náhodou někdo strhne, tak mi neurve ucho, což je na festival nebo na nějakou party úplně super. No a proč takhle strašně rychle mluvím? Je důvod ten, že nestíháme a čekají na mě tam dole a jedeme ještě do Šantovky pokoupit poslední věci. A jo. Řekla jsem to strašně rychle. Doufám, že to bude super, doufám, že vám něco stihnu natočit, dokud budu ještě normální a nebude se mi motat hlava. Takže my jedeme a já vám ještě natočím pár záběrů, jak teda vypadám celkově. Tak od festivalu teda uběhly 2 dny, já jsem druhý den byla totálně nepoužitelná, takže jsem vám už naprosto nic nemohla natáčet. Byla jsem totálně unavená, protože jsme přišli ve 3 ráno a takhle dlouho já normálně nevydržím venku, takže to bylo pro mě úplně extrém. Každopádně jsem vám chtěla jenom shrnout, jaký ten festival byl. A chtěla jsem vám říct, že strašně ráda se s váma teda příští rok uvidím znovu na tom festivalu. Doufám, že ho budu pořádat znovu. Bylo to totálně super. Příští rok by bylo skvělý, kdyby tam bylo ještě o několik víc lidí, protože dělali ten festival poprvé, takže bylo jasný, že tam nebude tolik lidí, jak asi čekali. Nebo jak se jako celkově čekalo. Každopádně byl tam teda Leoš Mareš a místo hodiny tam byl asi 1,5 hodiny a udělal teda úplně brutální show, že jako troufám si říct, že lidi, co si zaplatili těch spoustu peněz za jeho koncert, tak nedostali tolik, co my za tady vlastně nějakou tu ty lístky stály od nějakých 250 korun, jestli nekecám, do 500 nebo 450. A za tu cenu jsme teda dostali úplně skvělou show. Šlo vidět, že si to užíval, že nám chtěl předat co nejvíc, aby jsme si to co nejvíc užili, protože ti hlavní pořadatelé jsou prostě mladí kluci, jsou to kluci, kteří dělají něco takového úplně poprvé a fakt zařizovali milion věcí, takže si myslím, že to pro ně chtěl udělat co nejlepší. A byl hrozně vtipnej, byl několikrát i mezi lidma, tam holkám dával pusu, já jsem úplně za ním chtěla se rozběhnout, aby mi dal taky pusu, ale na něj se tak zběhli všichni, že prostě bylo to úplně super. A že jsem vám chtěla říct, že se s váma strašně ráda uvidím u dalšího Blackoutu příští rok. A chci poděkovat teda Fildovi a Wildovi, kteří pořádali tady ten festival a pozvali nás tam. Takže bylo to strašně super a zároveň jsem chtěla říct vám všem, co jste se mnou vyfotili nebo jste mě pozdravili nebo tak. Takže to bylo strašně milý a hrozně vám za to děkuju, protože mi to udělalo ještě lepší večer, než jsem měla. A jste aspoň mohli vidět teda, jak v jednom dnu můžu vypadat jako 2 úplně odlišné osoby. Ono bylo vtipné, že my jsme ještě ten den ráno dělali zrovna snad nejhnusnější, nejšpinavější věc, co jsme kdy za celou dobu na domečku dělali. Kopali jsme
septik, což vám ani nebudu říkat, co to je, ale bylo to nechutný a byli jsme fakt strašně špinaví a jako já se divím, že jsem večer vypadala tak, jak jsem vypadala. Každopádně, abych to už teda neobkecávala, festival byl super, video z domečku, na to se můžete těšit už brzo, už to dělám všechno, akorát mi to zabírá trošku víc času, než jsem myslela. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa a mějte se krásně a pa.